Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 46: Početní operace bez závorek a se závorkami. Je to podrobně vysvětleno na úvodním žlutém rámečku, ale my se podíváme na video, které nám to vysvětlí asi ještě podrobněji. Když jsou v příkladu závorky? Tuto otázku si položila Tereska a odpovídá: Ano. Tak tady napsala příklad závorka 18 minus 9, konec závorky děleno třemi. Ano, zde je závorka. Jak to budeme počítat? Nejdříve vypočítáme závorky, poté provedeme ostatní výpočty. Tak to bych chtěl vidět prakticky. Možná, že si to ani nedovedu představit. Nejdříve závorky. Aha. 18 minus 9, to je ta vypočítaná závorka, rovná se 9. A co dál? 9 a další výpočet děleno třemi opíšeme, rovná se 3. Tady je další příklad se závorkou, ale když ho porovnám s tím úvodním, tak tady je ta závorka vzadu. Jak můžu nejdříve počítat něco, co je vzadu? Ale ono to půjde jak? Vypočítám. Jo, Takhle, já ji vypočítám nejdříve, ale nejdříve předtím opíši ten začátek. 32 děleno vypočítaná ta závorka, 4, no a teď to dopočítám, 32 děleno 4 mi rovná se 8. Tereska si opět položila otázku a říká, že ne, že v příkladu závorky nejsou, a tady jo, tady je příklad, kde nejsou závorky. No a jak tohle to budeme počítat? Nejdříve násobíme a dělíme, poté sčítáme a odčítáme. Když nad tím tak uvažuji, to znamená, že násobení a dělení má přednost před sčítáním a odčítáním, takže 9 děleno 3 by mělo mít přednost před tím odčítáním. Nevím, uvidíme. Je to tak? Tak, dělení, ano, má přednost, takže nejdříve se vypočítalo to dělení, ale je až vzadu. Co s tím? Hm, ten začátek opíši a vypočítané dělení k tomu přidám. Takže 18 minus nejdříve vypočítané dělení minus 3. 18 minus 3 rovná se 15. Tak a co tady máme dál? Aha, znova podobný příklad, jenže dělení, které má přednost, je vepředu. Takže to bychom asi nejdříve měli vypočítat a potom dopsat další. 4 minus 4 rovná se 0. Fajn. Ju, a tady je ještě nějaká důležitá věta. Přečteme si Pokud v příkladu nejsou vyznačeny závorky, násobení a dělení má vždy přednost před sčítáním a odčítáním. Tak to už jsem tady jednou říkal. Fajn, to jsem rád, že to někdo po mně zopakoval. No. Víte co, pustíme se zrovna do prvního cvičení, je tam, vypočítejte, jdeme na to. Tak, příklady v Ačku. Nejdřív si prohlédnu první příklad. Je tam závorka? Není tam závorka. Když tam není závorka, podívám se, jestli je tam násobení, ano, nebo dělení, je tady násobení a to má přednost před odčítáním. Takže já nejdřív vypočítám, to násobení, takže 5x8 rovná se 40, a tady to dopíši, minus 4, a teď to dopočítám. 40 minus 4 rovná se 36. Výborně. Jedeme dál. Úplně stejná čísla, úplně stejné matematické operace, jenže tady je závorka a my o závorce co víme, že ji počítáme nejdříve, ale tahle závorka není na začátku. Takže ten začátek musím obsat pětkrát, vypočítám závorku, 8 minus 4 rovná se 4 a teď to hezky dopočítám, 5 krát 4 rovná se 20. Tak, B. Stejná číslo, stejné operace, ale tady závorka, tady není. Tak, závorka co? má vždy přednost, i když je tady dělení. Tak, nejdříve závorka. Jenže ta závorka je vzadu, čili ten začátek musím obsat. 32 děleno nejdříve vypočítaná závorka, tak to máme 4 v té závorce a dopočítám 32 děleno 4 mi rovná se 8. Tak, a tady závorka není, takže tady má dělení přednost před odčítáním. 32 děleno 8 rovná se aha, 4 a dopočítá minus 4 rovná se 0. Tak, a já to teďka už dál budu počítat víc v hlavě, nebudu to takhle rozepisovat. Tak, 8 minus 4 v závorce děleno dvěmi. Závorka má přednost. 8 minus 4 rovná se 4, jak si to napíši sem, děleno dvěma rovná se 2, 4 děleno dvěma rovná se 2, a teďka pozor, závorka tady není. Takže dělení má přednost. 4 děleno dvěma rovná se 2, 8 minus 2 rovná se 6. Tak, a poslední, a tady si to zkusím už vůbec nepsat. Tady násobení má přednost, takže 7 plus vypočítám 2 x 8 rovná se 16. 7 plus 16 rovná se 7 plus 16, 23. Tady závorka je, závorka má přednost, takže 7 plus 2 rovná se 9 krát 8 rovná se 72. Tak, a teď jsem sám zvědav, jestli jsem opravdu dobře počítal. Máme to tady, všude je to zkontrolováno, bezvadný. Takže ještě zpátky, znovu, pokud jsou v, závor, v příkladě závorky, počítáme je nejdříve. Pokud nejsou, musíme se podívat, co tam máme za, za operace, a pokud je tam násobení a dělení, má přednost před ostatním sčítáním a odčítáním. Rozumíte? Tak se dejte do dalších příkladů.